Zdravím všechny kvťáky a Minecraftěčky, a vás vítám u nových ochutnávek, kde budeme ochutnávat zase nějakou tu výbornou mapu a na dnešek jsem se hrozně těšil, protože tamhle ta mapa vypadá fakt výborně, jmenuje se, kde máme ten název, mám Don't Jump, takže dneska nebudeme skákat lidi. A ještě než začneme, tak mám skvělou zprávu pro plzeňáky protože už tudle sobotu 18.11. se můžeme potkat na Borských polích v nákupním centru, budu tam já, Vadim, Nakaši a spousta dalších zajímavých lidí. Takže rozhodně, když tak klikněte do popisku, mrkněte tam, protože stavte se, je to zdarma, je to úžasné, je to tuším od 14 hodin a bude to bude opravdu sranda, takže já se na to hrozně těším a doufám, že se uvidíme tam. Nicméně, teď už opravdu jdeme hrát, protože tahle ta mapa, jak jsem říkal, se jmenuje Can No Jump, což je my opravdu nebudeme skákat a jediný pravidlo, který tady máme, jak vidíte, don't jump, čili neskákej. A já opravdu poslouchejte. Já opravdu mačka mezerník a normálně to neskáče. Nevím, jak to funguje, ale fakt to tady neskáče. Takže já jsem dost zvědavý, o čem ta mapa vlastně bude. To, já si myslím, že to bude spíš jako puzzle mapa, ale uvidíme, uvidíme, jak to jako všechno se povede. No a my pokračujeme a ještě si všimněte, samozřejmě mám nainstalovaný resource pack, tak jsem si říkal, že by to dneska bylo fajn, dostal jsem chuť. Je to samozřejmě BD Craft, když tak odkaz máte na internetu. Do popisku ho určitě zapomenu dát. Ale <laughs> jdeme na to, už to nebudeme zdržovat. Začneme tady teda takhle a. Jasně, tady jsme úplně v pohodě, protože zatím tady máme schody, takže skákat nemusíme a protože skákat ani neumíme, takže doufám, že, že se tady nezasekneme a tady to vypadá na nějakou klasičku, to vypadá na nějaký puzzle, jo jasně, takže to bylo to poslední tlačítko, jo, jo jasně, no dobře, takže tady projdeme, co pak máme tady, jasně, tlačítko a co nám tady píšou, může být položený jenom na blok zlata, takže jasně, ten tuším, že byl tam a... Jo, vlastně, to už jsem ho skoro neviděl, to tlačítko. A takže myslím si, že správná cesta, ano, by měla být tudy. Wow, tak zatím, zatím, to je celkem jednoduchý. Každopádně tohle teda hádám, že bylo něco jako první level nebo nějaký úvod. Takže možná, že hned teď už začne přituhovat, protože jasně. Jasně, tady prostě nevyskočím, mrkejte na to, tady můžu jít po těch slabech, ale tady už prostě vyskočit nemůžu. Co by se stalo, kdybych spadnul třeba sem, to bych mě nevyskočil. Já jsem si dal teda velký bacha a Jasně, tlačítko, chápu, chápu, chápu. To znamená, že my musíme... Jak my to uděláme? Čekajte, když se postavím sem, zmáčknu to, tak paráda. Jo, jo, jo moment, aha. Čekajte, tady ještě jeden blok se musí vysunout. Došáhnu tam, tak. Jak to mám udělat? Počkejte, není tady ještě jedno tlačítko někde? Ne. Počkejte, ale možná bychom to mohli udělat hodně vyčúraně. <laughs> Počkej, povedlo se nám to? Je, já myslím, že jsme to udělali, ne? Už jsme v dalším levelu. No tohle je další level, tak to jsme to... <laughs> to jsme to podle mě hodně občudali. My jsme to podle mě měli načasovat nějak jinak, ale vyšlo nám to i takhle, takže takový malý podvůdek, ale já doufám, že se nikdo nekoukal, nikomu to snad vadit nebude. No a ježíš Maria, co máme tady? Tady je nějak hodně tlačítek. OK. OK, Jo, takže my musíme, přijít, kudy, kudy máme jít. A. Čekejte, tohle já. Jo, takhle, jasně, chápu to. Tady nás to vysune, ano, chápu správně. Zase můžeme spadnout sem, jasně, tady zmačneme, vysune nás to. Chápu, ale tady jsme možná, my jsme možná měli jako být rychlejší, jo, takhle. Takhle, paráda, paráda, to si myslím, že je úplně v pohodě a... Čkejte, tamhle je správná cesta, takže... O, takhle ano, Moment, jak udělám tohle? Jo, tady je tlačítko, ano, já jsem ho neviděl, takže takhle krása. Tady takhle krása, no a jsme tu? Jsme tu, no tak to bylo parádička, takže momentíček, co máme tady? Tady takhle krása, a musím říct, že to je ale docela zajímavý koncept, takovou mapu jsem ještě nikdy nehrál, jakože bych třeba nemohl skákat. Ještě by se zajímavá by byla třeba mapa, kde byste mohli chodit třeba jenom dopředu, jo, nebo já nevím, po zpátku, nebo tak něco, ale. I tohle vypadá docela dobře a tady se muset dostat na plot, že jo, říkám to správně, nebo ještě tamhle ten druhý žebřík někam vede? Ne, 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 to je, to je uzavřený, jasně, takže tady na plot, ano, krása, pohodička, takže tohle si myslím, že zatím docela den, není to ani tak, ne, tak já jsem znám chtěl říct, že to není tak moc těžký, ale spadnu v tu chvíli, takže takhle krásně jdeme teda tudy a čekajte, opatrně, nepadej housy. tak, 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 tak jsme tady, bomba, No a, a nebo taky ne, takže musím ještě tady pokračovat, jasně, já to všechno chápu, já si myslím, že docela v pohodě, OK. Ej, tohle vůbec nepotřebujeme, ne, tohle to, tady skučíme takhle krásně tudy, takhle krásně tudy a opět jsme tam teda měli tlačítko navíc, to jsme vůbec nepotřebovali, jo, tak tady ty mapy se nám zatím docela daří, no a co máme tady? Ježiši Kriste, ježiši co to, počkejte moment, jak to ale projdem. Oh shit, tohle, vidíte to? <laughs> to je vtipný docela, Ježíš Maria. já ani nevím jak, Ježíš Maria, fuj, já z toho chci pryč, toho je úplně mi špatně, Ježíš ty dveře, to je nepříjemný. Jak se to všude zavírá, mám úplně taky ten pocit, že tady, že mě jako něco honí a já tady zůstanu úplně zavřený na smrti. takže ani nevím jak to udělám, ale vypadá to, že jsme to udělali. Vypadá to jasně. Já si myslím, že jsme tady. Uh, tak já se omlouvám za střih, zrovna když jsem nahrával, tak mi přinesl jídlo. Normálně jim to trvá třeba hodinu a půl, ale jakmile začnu nahrávat, objednával si to předtím, tak mi to prostě za půl hodiny přivezou. Já to nechápu, zákon schválnosti. Nicméně, můžeme krásně pokračovat a musíme rychle, protože tady myslím, ne to jídlo, že jo? Takže <laughs> teď, teď už mám motivaci to pořádně dohrát. No a my jsme tady, a tady to vypadá docela jako easy peasy, protože nám stačí tady takhle pokud se nepletu vyjet nahoru pomocí těch tlačítek, ale doufám, že tam došáhnu, ale vypadá to, to vypadá hodně, to, to bylo až takhle lehký. Uh, jo jasně, nebylo to tak lehký, momentíček, tady ještě tady v tom bude zakopaný pes, tam je, tam je stupátko, takže tady někde něco bude a budeme to tam muset hodit, že jo, nepletu se, počkejte, musíme opatrně koukat, já mám vždycky strach, že něco přehlídnu a ještě jak tady mám ten resource pack, tak si tím nejsem úplně jistý. A... Her god, tak tady ale nikde nic není a duša... Jsem si jistý, jestli tamhle doš... Tam nemůžu došáhnout, nebo se pletu? Jo, já tady mačka mezi ní chci vyskočit, ale já tam nedošáhnu, protože... her god, tak počkejte, ta bude... A tady nikde nic není, tak to si děláte srandu? Tady taky nedošáhnu, taky nedošáhnu. Tak tady ale nic, nikde nic ne... ne a tam taky to si děláte. Já tam nedošáhnu totiž, takže... Počkejte, já ještě jdem se podívat tady nahoru a já mám pocit, že... Počkej. Pojď nahoru, tak ještě a tamhle došáhnu. Nic, nic. A ah, montíček, nether Star tady máme, jasně. Jo, tak <laughs> já to tady hledám na, na té straně a samozřejmě to musí být prostě tam, kde nehledám, ale no dobrá, takže a teď si myslím, že by mělo stačit to jenom takhle Přehodilo, já fuj, jak jsem se ale, že se nám to nepovedlo, ale evidentně nás to teleportovalo, takže super. Tady máme další nedostár, takže tu si vezmeme a co tady? E, co? Co, co to je? Momentíček, to mě má nějak skřípnout nebo někam vyhodit, nebo co, co mě to má udělat? Jo! Oh, aha, ta, takhle to bylo, jo, tak oni mě ty pistony, jasně, oni mě vcucli, jasně, chápu, no tak to bylo docela dobrý, to bylo docela dobrý, no a, ježiš, já normálně jsem fakt, já vždycky jdu a snažím se skákat, ale pak mi dojde, že vlastně hraju mapu, kde skákat nemůžu, takže výborný, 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 co máme? Ježíš, ne, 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 to bude na čas, že jo. Ježíš, no tak pojďme, takže teď a pojď, jo, já nemůžu vlastně skákat. No, zase mačkám, jo, ale tady to vypadá, že můžu, nebo se pletu. No to bude, musíme běžet, ale utíkej, utíkej, utíkej. To v životě, to si děláte srandu ze mě? To v životě nemůžu stihnout, koukejte na to, ty, a, no. Ale tady ještě něco je, moment, pojďme to proskoumat nejdřív. Pojďme to proskoumat, protože tady máme ještě tohle. Do... Ježíš, ne, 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 že, že to není bludiště, že to není to, co si myslím. To bude zase bludiště. Ne, Ježíš, to je bludiště. Proč? Proč mi tohle děláte? Proč? Proč nemůže být jedna jediná Minecraft mapa bez bludiště. Kdy jste, bože? Koukejte na to, no, takže zase jsme v bludišti, což prostě, jak říkám, to je nejvotravnější. Ale moment! Tak tu jsme to našli, podle mě, tlačítko, jasně. Tak už jsem chtěl říct, že ty bludiště jsou nejotravnější, ty nejotravnější věci prostě na každý Minecraftí mapě. Ale vypadá to, že jsme to zvládli úplně krásně a pokud se nám ještě k tomu podaří najít cestu zpátky, no jsme tady, <laughs> no tak bomba. Takže momentiček, tady dáme tlačítko. Jasně, a teď jak tohle ale, to přece já nemůžu, já, ježíš, ne, vy už určitě mlátíte do klávesnice, já mám přece u sebe tu Nether Star, koukejte, já ji tady takhle hodím, doufám, že se nepletu. Jasně, já ji tady takhle hodím a teď nemusím vůbec, ale vůbec chvátat. Vylezu semka takhle nahoru, zmáčknu, zmáčknu tlačítko a jsem tady, no tak to bylo hodně jednoduchý teda, no paráda, paráda, cože, thanks for playing? Ježíš, tak to byla kratulinká mapa. Ježíšku na křížku, ale no opravdu, že jsme to dohráli, no tak výborný. No tak výborný, možná si můžeme ještě k tomu, já jsem tady nastal počasí, ale možná si k tomu můžeme ještě zapnout game mod a podívat se kolem, protože ještě máme spousta, spousta času. A já nemůžu, já nemůžu lítat ani v tomhle kreativu? <laughs> Co? Tak počkejte, spektátor mod nám pomůže? Spektátor, kecám, počkejte, uh, trojku, jo ve spektátoru můžu lítat, ale mrkejte na to taková minimapa, tak to já jsem ani nevěděl, že to bude takhle kratulinký, koukejte jasně, tady všude jsme takhle krásně byli, no a... Ale musím říct, že je teda docela výborná mapa, mě to prostě mě opravdu baví ty mapy, který prostě když, když jakoby už po tolika letech co Minecraft hraju a tolik map, už jsem fakt hrál stovky, možná, možná desítky, stovky map jsem určitě hrál, tak i když prostě po jednom za čas prostě přijde nějaká mapa, která je opravdu originální a třeba tady, takže prostě nemůžu skákat, takovouhle mapu jsem ještě nehrál a fakt, fakt se mi hodně líbila, škoda, že nebyla delší a škoda, třeba se dočkáme nějakého pokračování, uvidíme, každopádně, kdybyste měli tip na nějakou další mapu, tak mi rozhodně třeba pošlete na e-mail, protože opravdu musím se přiznat, že najít nějakou pořádnou mapu v dnešní době už je opravdu těžký. No a pokud jste se bavili a chcete další ochutnávky, tak mi rozhodně napište do komentářů, protože tohle je opravdu to, co mě baví. Hrozně vám děkuji za podporu a doufám, že se uvidíme příště, buď o ochutnávek, anebo nebo nějaký další, doufám, že skvělý série nebo videa. Mějte se a ciao ciao.